tady mám pro vás takový kratší povídací video, jak už jste si podle názvu mohli všimnout, tak to bude video o tom, jaký zvíře se k vám hodí. Je to video hlavně pro ty z vás, kdo třeba ještě žádného mazlíčka doma nemáte a nevíte, jak ho si pořídit, nevíte, co to obnáší, jaký jsou jeho výhody a nevýhody. Takže by to mělo být takový stručný průvodce, který vám třeba nakonec pomůže se definitivně rozhodnout, jaký zvíře je pro vás ideální. Takže jdeme na to. První zvířátko, který tady pro vás mám, jsou potkani. Potkan je velice inteligentní, aktivní a co je důležitý, společenský zvíře. To znamená, že vždycky chováme minimálně v páru. Potkanovi opravdu stačí pár hodin o samotě a on už je z toho strašně nešťastný. To znamená, že s tím člověk musí počítat, už když si ho pořizuje. A nebo teda zvolit jiný zvíře, protože sami se opravdu chovat nedají. Jsou to zvířata se soumračnou až noční aktivitou, to znamená, že se člověk musí připravit na to, že jsou většinou noci vzhůru a dělají bordel. Tyhle dvě myšičky už jsou třeba docela starý a přesto jsou pořád strašně aktivní, pořád skáčou a lezou stejně jako když byly mladší. Žijou zhruba 2 až 3 roky, když se o ně člověk dobře stará. Je to takový strašně vnímavý zvířátko, který si dokáže vytvořit vztah nejenom vlastně k těm druhým potkanům, ale i k tomu člověku. Jsou snadno ochočitelné, jsou to strašně jako mírumilovné zvířátka, takže jsou vhodný i k dětem. Pokud je člověk chová takhle ve skupině, tak jim nemusí věnovat zase tolik času, protože oni si většinou vystačí sami. Což ale neznamená, že by se ten vztah nezískali k vám, oni vás budou mít rádi, když se jim budete věnovat, ale určitě budou šťastnější, když budou prostě chovaní ve skupině. Řekla bych, že jediná nevýhoda potkanů je tak trochu to, že oni značkují. To znamená, že se musíte klec čistit docela často, nejenom třeba vysypávat ten spodek, ale i otírat ty patra a mříže, protože ta močovina se do nich nasákne a fakt to docela smrdí, to znamená, že tady u potkanů je fakt důležité dodržovat tu hygienu. Mě přijou potkaně fakt hrozně roztomilý, takže proto jsem si je vybrala. A já mám strašně ráda, jsou to fakt úžasný mazlíci, když tak jako nevypadají. Mám zkušenost s tím, že spoustě dětí se už od malička líbí terénní zvířata a spoustě dětí se líbí chameleoni. Podle mě je daleko lepší zvířata pro začátečníky a tudíž i pro děti jsou třeba gekončící noční. Jestli se ptáte, proč má takhle divný ten ocásek, tak je to díky tomu, že já jsem ho dostala dost špatných podmínek, buď mu ten ocas někdo utrhnul nebo ukousnul, nebo nevím, co se s ním stalo, každopádně mu přerostl takhle špatně, což se občas stává. Nicméně gekončíci jsou zvířata, které se můžou brát na ruku, jsou to jedni z takových těch klidnějších plazů. Přestože mám teda i zkušenost s tím, že jako když se něco nelíbí, tak většinou kousnou, protože to je zvíře, který neumí vydat žádný zvuk, takže on v podstatě nemá jak jinak vám dát najevo, že se mu jako něco nelíbí, že prostě nechce, abyste ho tahali, takže se to občas stane. I když jako to zvíře není nějak agresivní, vidíte, že tady prostě sedí a kouká. Mně se gekončíci v sladově líbí, podle mě jsou takový jako hezký, roztomilý. Opět si myslím, že je to spíš zvířátko na pozorování, protože žádný plazy ani obojživelníci prostě nejsou na mazlení. Ale i tak si myslím, že je to dobrý první zvířátko do terária. Spousta lidí si je taky pořizuje, protože jsou takový jako docela nenáročný. A dobrý na nich je, že prostě nevyžadují, abyste se jim věnovali, protože jsou celkem rádi, když mají svůj klid. Takový typický první zvířátko, který jsme jako děti určitě všichni měli doma, je křeček. Já jsem u křečků zůstala, protože už jako dítě jsem si je hrozně zamilovala, i když je fakt, že to zase není zvířátko, který je na takový nějaký velký muchlování, protože je samozřejmě malinký a je taky dost aktivní. Křeček na rozdíl od potkanů neskáče ani nešplhá nikam do výšky. Běhá jenom po zemi, ale taky dokáže být pěkně rychlej. Je to opět zvířátko, který je aktivní hlavně v noci, většinu dne prospí. Určitě všichni známe ten pocit, když křeček v jednu ráno začne kousat mříže nebo na páječko nebo běhat v kolečku. Já osobně si myslím, že křeček není zvíře úplně pro malé děti, protože samozřejmě malé děti ho budou chtít tak jako mačkat různě. Není to úplně vhodné, protože to zvíře je malý a je to pro něj nebezpečný. Podle mě jsou pro malé děti vždycky vhodnější nějaký větší zvířata, které toho snesou víc. Křeci na rozdíl od potkanů neznačkují, to znamená, že čištění jejich kleci není tak úplně náročný. Moji křeci jsou třeba oba naučený, že chodí do jedné bedinky s koškulitem, kterou mají v boxu v rohu, což je docela super, protože mi to dost usnadňuje práci. Mimochodem ještě jeden velký rozdíl mezi křečkama a potkanama je, a to je ten, že křečky vždycky chováme o samotě. Křeček je samotář, je to silně teritoriální zvíře, který i ve volné přírodě vyhledává jedince svého druhu jenom když se chce pářit. To znamená, že doma ho vždycky chováme o samotě, protože s někým jiným křečkem se vždycky bude rvát. Výjimkou jsou menší plemena křečků, což jsou třeba kambeláčci anebo křečci roborovského. Džungelský i syrský křečky vždycky chováme jenom po jednom. Křeček je podle mě fajn zvíře i pro člověka, který přes den nemá moc času, protože jak už jsem říkala, tak je to zvíře, který je aktivní hlavně v noci.
Když to řeknu blbě, tak křeček skutečně většinu svého života prospí, většinou je vzhůru tak 3 až 4 hodiny denně maximálně. To znamená, že je to takový ideální zvířátko, který je takový docela nenáročný, je to tak se s ním pomazlet, když přijete večer ze školy nebo z práce. Mně se na křečcích prostě hrozně líbí to, že oni jsou takový maličkatý, hůňatý, kouličky, strašně rozkošný. Prostě jsou super, já jsem vždycky měla doma křečky a vždycky jsem je hrozně milovala. Líbilo se mi na nich i to, že prostě člověk má na výběr stolika různých plemen i variací, barevných, a třeba Ugo má takovýhle krásný, dlouhý chlupy. Což mě se na něm hrozně líbilo, já mám strašně rád dlouho srdcí zvířata, takže Ugo jsem se zamilovala úplně na první pohled. Potom tady mám na představení takovou trošku raritku v České republice, protože si myslím, že tohle zvířátko moc lidí doma nemá a je to suchozemský krab. Já jsem si je zamilovala úplně na první pohled, protože ty krabi mě přijdou prostě strašně fascinující zvířata. Já ho nebudu brát do ruky, protože nechci být pokousená, dost to bolí. Upřímně řečeno, celkově zvířata, které žijou v teráriích, nejsou moc namazlení, jsou to zvířata spíš na koukání. A člověk musí počítat i s tím, že ho čekají celkem velký finanční výdaje, zvlášť na začátku, protože ta pořizovací cena terária, osvětlení a všech podobných blbostí není zrovna nízká. Potom, když už to zvíře máte doma, tak je docela takový nenáročný, bych řekla. Tomu krabovi stačí, když ho nakrmíte třeba dvakrát týdně. Jsou to zvířata, které fakt moc nežerou. Jsou to taky zvířata, které jsou aktivnější spíš večer. To znamená, že když třeba přijdu ze školy nebo z práce večer, tak si většinou sednu a prostě na něj koukám, on se tak jako nechá pozorovat. Ale samozřejmě to není zvíře pro někoho, kdo touží po mazlíčkovi, se kterým by se mohl nějak mazlit. To fakt terární zvířata nejsou žádný. Fajn je na nich to, že jsou strašně nenáročný, to není zvíře, kterým byste se museli nějak věnovat. Většina lidí si pořizuje terária spíš jako takovej zajímavý doplněk interiéru. Já to tak mám taky, já mám doma terárium i akvárium a hrozně ráda na něj koukám, je to takový uklidňující, když má člověk prostě stres nebo je neštvaný, tak sednout si k teráriu nebo k akváriu a koukat na něj vás úplně uklidní. Zakrslí králíčky se podle mě spousta lidí pořizuje domů kvůli tomu, že jsou to takovýhle malý, hezký, roztomilý plešáčci. Bohužel se spousta lidí neuvědomuje, že tenhle ten plyšáček potřebuje hrozně moc pohybu a prostoru. My máme třeba Milku v kleci, ale tu klec má otevřenou v podstatě pořád, zavíráme ji jenom na noc. Ona si může běhat kde chce a chodí se do klece jenom venčit, chodí tam spát a jíst. Co je na králíčcích super je to, že většina z nich se naučí chodit na záchod s peletkama. To znamená, že když čistíte klec, tak nemusíte vždycky vyhazovat celou tu podestýlku, ale stačí jen ten záchod s těma peletkama, což vám dost usnadní práce s čištěním. Tak je úplně ideální, když mu třeba pořídíte kšírky a vodítko a budete s ním chodit i ven, a nebo jak jsme viděli v minulém videu, můžete s nima chodit i na soutěže a různé závody. Oni jsou za to fakt rádi, protože ten pohyb prostě potřebují, aby byli spokojení a zdraví. Lepší větší zvířata než třeba křečci, ale podle mě králíci taky nejsou úplně ideální pro malé děti. Já bych řekla, že lepší zvíře než králík je třeba pro dítě morče. Ty králíci většinou bývají docela flegmouši, jako Milka je třeba docela hodná, ale když se tomu králíkovi nelíbí, že ho taháte nebo nějak muchlujete, tak vás prostě buď to poškrábe, anebo se mi stalo, že i kousne, když samozřejmě jako nechce, ne, protože by byl zlej. To morče je takový, že když se mu něco nelíbí, tak jenom píská, takže jako víte, že se mu to prostě nelíbí a že mu to nemáte dělat. Samozřejmě není to pravidlo, najdou se i králíci, kteří jsou jak hadrový panenky a nevadí jim, když se tahají a nosí a podobně. Jediná taková jejich nevýhoda je, že když přijdou do puberty, tak jim začne trošku hrabat. A můžou být, neřekla bych agresivní, ale jsou takový hodně aktivnější a nechtějí se třeba moc mazlit. Můžou třeba začít značkovat hlavně samečci, takže potom se doporučuje kastrace, ale to taky není pravidlo, samozřejmě každý králík je jiný. Ono je to nějaký mokrý, veď? Další takový obvyklý mazlík, kterýho si lidi často pořizují, je kočka.
Já kočky hrozně miluju, protože mně se na nich strašně líbí to, že kočka je vlastně taková jako osobnost. To znamená, že ve chvíli, kdy se kočka rozhodne, že se s ní mazet nebudete, no tak se s ní prostě mazet nebudete. Já mám od našeho kocoura třeba takovýhle jako hezký dárečky na památku. Z vlastní zkušenosti vím, že je to zvíře, který je poměrně chytrý a je taky docela výchcen, takže když se něco nelíbí, tak vám to dá dost jasně najevo. Kočka podle mě taky není úplně zvíře pro člověka, který nemá přes den moc času, protože samozřejmě, i když musíte respektovat to, že na rozdíl od psa, ta kočka na vás ne vždycky má náladu, tak nechávat jí celý den zavřenou samotnou doma taky není podle mě úplně dobrý. Samozřejmě potřebuje, abyste se jí věnovali, pokud nemáte aspoň dvě. Výhoda koček je to, že jsou docela učenliví, chápaví, čistotní. Dost velká nevýhoda je ta, že prostě většina koček pouští chlupy a taky ta, že umí dost dobře ničit nábytek, pokud jim neposkytnete třeba škrabadlo nebo nějaký jako vybití. Hlavně koťata jsou v tomhle docela aktivní, takže musíte počítat s tím, že pokud máte třeba kožený nábytek nebo koberce, tak se s nima rozlučte. Osobně se mi na kočkách asi líbí to, že jejich lásku se člověk na rozdíl od té štěněčí musí zkrátka zasloužit. No a pak tady mám ještě agamovou lsatou, což si myslím, že je pro úplného začátečníka s teraristikou ještě o něco lepší zvířátko, než kdy končí k noční. Na nich je hrozně fajn, že oni jsou fakt takový jako flag motion. Je to podle mě jeden z nejklidnějších plazů, který jsou teda případně vhodný i k dětem, když děti touží po nějakým zvířeti do terária. Oni jsou takový prostě, neříkám vložně tahací, ale většinou jim tak nějako jedno, co s nima děláte, prostě tak jako sedí a koukají. Samozřejmě i tak je to zvíře většinou na pozorování, nějaký mazlení to taky není, ale dá se brát na ruku a je takovej klidnej. Ta agama nekouše a na rozdíl třeba od takového chameleona neútočí na ruku, když jí dáte do terária, takže je to takovýhle krásný, hodný zvířátko. Řekla bych, že trochu nevýhoda u agamy je ta, že poměrně dost vyroste. Takže spousta lidí, když si pořídí tu agamku jako takhle malička to někde na trzích, tak nepočítá s tím, že ta agama může vyrůst klidně 1,50 m, i s ocasem teda. Takže potřebuje dost prostoru a velký terárium. Zase výhoda je ta, že je to prostě zvířátko nenáročný na čas a i teda musím říct, že na péči, taky toho nepotřebuju moc, to ale neznamená, že nepotřebuju nic. Ale jako jsem říkala v minulém videu, tak agamy jsou taková moje srdcovka. Když jsem byla malička, tak je měl táta a já jsem si je hrozně oblíbila, protože oni byli takový jako... Přišel mi takový prostě zvláštní, zajímavý a teď jsem si je teda pořídila zase, protože, nevím, mně přijde prostě hrozně super. Že jo? Co? Co si budeme povídat, já si myslím, že pes je taky takový velký sen každého dítěte, i když ne každý si psa může domů pořídit, protože pes je prostě v podstatě něco jako dítě. Člověk kamkoliv potřebuje jet, musí sehnat pro psa hlídání, protože pes prostě nemůže být celý den zavřený sám doma. Pes je podle mě velký závazek a člověk, který nemá žádný zkušenosti se zvířatama, by si ho neměl pořizovat, ať už je to jakýkoliv pes, protože každý pes potřebuje prostě výchovu, potřebuje váš čas, abyste se mu věnovali. Co se týče finančních videí, tak už samozřejmě je to něco úplně jiného, než takový třeba ten křeček nebo potkan. Pes vás samozřejmě bude stát daleko víc. A hlavně, co je potřeba si uvědomit a co si většina lidí neuvědomuje, když si pořizují psa, že ten pes prostě není hračka, kterou můžete odložit, když vás přestane bavit, nebo když nezvládáte jeho výchovu, což se může stát. Pokud se člověk třeba pořídí nějaký plemeno, se kterým prostě neumí pracovat, se kterým nemá žádné zkušenosti. Pes je prostě závazek, musíte si uvědomit, že ten závazek je třeba na dalších 15 let. Na druhou stranu samozřejmě největší výhoda toho psa je, že to zvíře vás prostě fakt neskutečně miluje. Což si myslím, že třeba ten křeček nebo potkan jako takový lásky jako od psa se od něj samozřejmě nedočká. Takže to je podle mě hlavní důvod, proč se lidi pořizují psy. Navzdory velké zodpovědnosti a všem starostem, tak člověk jednoznačně získává milujícího parťáka na život a na smrt. Největšího, ale zároveň podle mě nejúžasnějšího zvířete, jaký vůbec existuje, což je kůň. Já si myslím, že skoro každá malá holka si někdy jako dítě přála poníka nebo rovnou velkýho koně. Kope to možná, jo? Koukej, koukej, kdo se přišel po... Jo, ty ve hodně jich je tady. Ježíš, no tak ty jsou srandovní. Zlatíčko, počkej, pomalu, jo? Pomalu. Ne, praštíte se do elektriky. Právě. Stáňo, pomalu.
A že byla hrozně zničená a zdeptaná z toho, když jí rodiče řekli stejně jako mě, hele, koně do bytu, no úplně nevím, nevím. Podle mě na takový zvíře jako je kůň se člověk prostě musí počkat do dospělosti a koupit si ho sám z vlastní finance a zkusit si, jaký to na vlastní kůži je se o něj starat. Podle mě rodiče by měli koně nebo poníka pořídit dítěti jenom ve chvíli, kdy i oni sami ho chtí a nejenom protože ho chce to dítě. Samozřejmě s každým zvířetem, který pořizujete dětem, musíte počítat s tím, že pokud to dítě nebude mít zájem nebo nebude schopné se o něj po nějakém čase starat, což se může stát, musí se o něj vždycky postarat rodiče. No a samozřejmě s takovým velkým zvířetem, jako je kůň, to jinak nejde. To prostě není zvířátko, který po dvou měsících darujete do dobrých rukou, když o něj dítě přestane mít zájem. Podle mě mít doma koně není zase taková úplně výhra, já si myslím, že jestli po něm tak strašně toužíte, tak je daleko lepší se přihlásit do nějakého jezdeckého oddílu nebo chodit k nějakému soukromníkovi, což je většinou levnější a i lepší, že tam není tolik cizích lidí. Máte svého koně, který se můžete starat. Myslím si, že je to určitě lepší alternativa a že každý, kdo uvažuje o pořízení vlastního koně, by si měl alespoň na nějakou dobu zkusit tohle a zjistit, co to vlastně obnáší se o toho koně starat. A že to není jenom sranda, ježdění a hahaha, že jo, mám koně. Podle mě vyčíslet finančně, co vás kůň bude měsíčně stát, ani nejde, protože každý měsíc je to něco jiného. Nehledě na to, že když potom ten kůň je nemocný a je potřeba třeba, nedej bože, nějaká operace nebo jakýkoliv léky, tak je to strašně drahý. Já osobně koně miluju a od malečka zastávám názor, že nejkrásnější pohled na světě z koňského hřbetu. I tak bych si ale momentálně vlastního koně ještě nepořídila. Samozřejmě jak jinak než rybičky. Rybičky jsou takový fakt hodně nenáročné zvířátko, jsou to zvířátka pro lidi, kteří prostě nemají čas na nějaký velký procházky třeba se psem nebo nemají čas se s tím zvířátkem hrát, ale prostě třeba večer přijdou z kanceláře, jsou unavený a chtějí se v klidu koukat na něco jiného než na televizi, takže máte akvárium. V posledních pár letech bych řekla, že je taková nejoblíbenější akvarijní rybička bojovnice Pestra. Pozor, spousta lidí má pocit, že když pořídí takovýto dvoulitrový betárko a dej tam jenom pár barevných kamínků, tak ta rybička bude strašně spokojená. Já to řeknu takhle, mně to ani nepřipadá nějak hezký na pohled, protože vím, že to zvíře se tam prostě trápí. Pro bojovnici vždycky pořizujeme akvárko alespoň 20-litrový. Ta péče o ní není nějak náročná, celkově rybičky jsou prostě takový jako bezúdržbový zvíře, ale je potřeba si uvědomit, že počáteční náklady na pořízení akvária jsou docela vysoký, protože v každém akváriu musí být filtr, akvarijní topítko, nějaký kvalitní osvětlení, no a pak musíte kupovat hnojiva, aby vám rostly kytky. Není to úplně jako, že prostě vezmete sklenici od zavařovaček a hodíte tam rybičku a bum, máme rybičky. A to už je pro dnešek úplně všechno. Pokud máte doma ještě někdo nějaký jiný zvířátko, o kterém si třeba myslíte, že je nějak zajímavý, tak mi to napište do komentáře, napište o něm pár věcí a třeba inspirujete někoho, kdo přemýšlí o tom, že by si nějaký zvíře pořídil, aby si pořídil právě to, co máte doma vy. A my už se s váma loučíme. Ahoj!